Takže dneska vyzkoušíme ojedinělý experiment, možná jste to už někdo zkoušeli, ale já dneska mám na Crawleru od Carsonu kamerku z FPV sady Fatshark V1100. Tady vidíte v podstatě FPV brýle a v této chvíli jsem v lomu Hády a budu zde jezdit z pohledu pilota přímo na tomto místě. Jsou tu různé terénní překážky, jsou tu stromy, budu se snažit v podstatě i testovat, jak ta 5.8 na těch 25 mW bude pronikat v podstatě po tom území toho lomu a jak se tady bude šířit, protože tady je spoustu možností. Takže vy za chvilku uvidíte, protože na tom modelu je také kamera FPV RC, která mi teďka natáčí, tak uvidíte to v podstatě, kde jsem jel a de facto potom vám na závěr řeknu, jak ten signál byl stabilní a jak byl kvalitní při obrazu. Jdeme na to.